Já jsem Jakub Hejna, jsem vnuk Josefa Svobody. Jsme v galerii Středočeského kraje GASK v Kutné Hoře a já opravdu srdečně zvu všechny návštěvníky na tuto velkolepou výstavu věnovanou ke stému výročí od narození mého dědy, slavného světového scenografa Josefa Svobody. My jsme tu výstavu připravovali 5 let, snažili jsme se komplexně pojmout jeho rozsáhlé dílo. Uvidíte tady nikdy neviděné a nevystavené originály jeho výtvarných návrhů, kreseb, fotografií, inscenací. Máme zde 30 inscenací stěžejních, které byly nějakým způsobem zlomové, které v něčem byly objevné, takové stylotvorné. Pracujeme s velkoformátovými, velkoplošnými projekcemi, tak, jak s nima pracoval Svoboda. Jde o to, aby ten divák byl vtažený do té atmosféry. Seznámí se i s dobovou technikou. Máme tam staré diaprojektory karusel, pomocí kterých Svoboda třeba dělal ten svůj systém polyekrán. Máme tam generátor laseru. Ukazujeme to jeho světlo, který vynalezl, které se jmenuje Svoboda. Je tam animace zrcadlové scény pro jeho nejslavnější představení Traviaty z Itálie. Výstava postihuje jeho myšlení, je to takový náhled do jeho soukromé dílny. Výstavu můžete vidět do 29. srpna tohoto roku. Vřele doporučuji.